Donald Trump bude znova kandidovať na prezidenta. Voľby čakajú Spojené štáty až v 2024. Medzičasom však za sebou už majú midterms. Pôvodne sa hovorilo o červenej republikánskej vlne, ktorá sa nakoniec ale nekonala. Zmobilizovali sa voliči demokratov kvôli interrupciám. Spýtam sa Jany Ciglerovej, reportérky českého denníku N v Spojených štátoch. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Janka, tak ak by si to mala zhodnotiť, kto vlastne vyhral tie midterms tento rok? Pôvodne všetci teda predpovedali tú červenú vlnu, ale tá sa nakoniec nekonala. Čiže kto je podľa teba víťaz? Téma. Úplne největším vítězem těchto voleb nejsou ani republikáni, ani demokraté, ale téma. A to téma se jmenuje interrupce a zrušení federálního práva na to, aby žena mohla podstoupit interrupci. Protože to je to hlavní téma, které dostalo do volebních místností demokraty, demokratické voliče. Dokonce i někteří republikánští voliči volili demokraty právě kvůli tomu tématu, zejména ženy, ale ne pouze. A není to ani Donald Trump, ani Joe Biden, ani Ron DeSantis. Nikdo z těchto osobností nedostal ty voliče k těm volebním místnostem tak, jako právě tohle téma, které ženy i muži v Americe potřebovali ochránit a chtěli tím říct, že tak to teda ne a že my si budeme jako lidé kontrolovat to, kolik a kdy, jaké děti máme. Čiže původně to, co republikáni ohlasovali jako vítězstvo Roe versus Wade, to právě zvrácení Roe versus Wade, jim nakonec vlastně v těchto midterms zlomilo krk? Přesně tak, vlastně jim to sebralo strašně moc hlasů a sebralo jim to takovou důvěru jejich voličů v to, že budou reprezentovat jejich současné přání a potřeby. Sáhnout na ústavou dané právo po 50 letech nejvyšším soudem, to prostě se ukázalo, že už bylo moc i na některé republikánské voliče a zejména tady na ty demokratické voliče. A zajímavé na tom bylo, že ty statistiky dopředu, ty průzkumy neříkaly, že toto bude hlavní téma letošních kongresových voleb v Americe. Naopak říkali ty průzkumy, už to ty voliče moc nezajímá. A to bylo takový špička, vrchol toho bylo prostě někdy v létě, těsně poté, co to ten nejvyšší soud zrušil. A pak se ukázalo, že ne. A ukázalo se to i v těch volebních místnostech, do kterých já jsem chodila, nebo před nima jsem stála a vlastně jsem se bavila s těmi voliči. Stal sa najvyšší súd politickejším, podstatnejšie, pretože oni majú teraz na stole niekoľko citlivých ďalších otázok, o ktorých ešte budú rozhodovať, napríklad kvóty pre študentov na univerzitách a podobne. Čiže je ešte najvyšší súd nezávislý, alebo už je to viac politická inštitúcia? Je to jednoznačně politická instituce, kterou vlastně politickou institucí učinil Donald Trump. On výměnou za to, že se bude snažit prosadit soudce do nejvyššího soudu, kteří jsou konzervativně smýšlející a kteří odporují právu žen na interrupce, tak se vlastně dohodl nebo vyměnil tuto podporu s evangelikány, s voliči křesťansky, až vlastně bigotně křesťanskými voliči, kterých je mezi republikánskými voliči, říká se 20-30% jsou ty odhady, takže masivní část republikánského voličského spektra. A on se vlastně, on těmto voličům slíbil, když vy mě budete volit, tak já vám prosadím ty soudce, kteří potom rozhodnou o zrušení ústavního práva na potrat. A to se přesně stalo. Donald Trump splnil svůj slib, což mu potom velmi a může ještě jednou velmi pomoct, protože on má tu aureolu mezi těmito voliči, on co slíbí, to dodrží. Mm-hmm. Ono tie voľby sú v poslednej dobe naozaj tesné. Ako veľmi je teda polarizovaná americká spoločnosť a aký veľký problém to je, keď prosto vždy bude polovica ľudí naozaj nespokojná? A ty polovice jsou takový velmi těsný, že jo, je to prostě, a to vlastně to je to, co vždycky jsme měli na té Americe rádi, že jeden čas to byli konzervativci, pak zase liberálové, pak konzervativci, pak liberálové, akorát, že ty, a já jsem samozřejmě sociologové a odborníci na sledování společenských jevů jsou přesvědčeni o tom, že to byly právě sociální sítě, které vlastně posílili ty extrémní, ty krajní, jak na jedné, tak na druhé straně, ty krajní pozice toho politického spektra. A tím vlastně, to jsou nejčastěji ty nejhlasitější pozice a ty vlastně činí to rozdělení až nepřekonatelné, bych řekla. Až některé ty rozdíly jsou nesměřitelné. Jako pozorujeme to už politické násilí, výrazné projevy politického násilí, výrazné tendence k
ke krajně pravicovým názorům, jsou tu sílící protižidovské tendence antisemitské, jsou tu sílící tendence, které jsou namířené proti imigrantům, proti etnickým a rasovým menšinám. A to je tendence, která prostě v té společnosti je a sílí. A teď před těmi volbami bylo nejasné a vlastně panovaly mezi odborníky obavy, co tyto volby učiní právě s tímto tématem. Nakolik oni vlastně vynesou do popředí tyto extremisty. A dobrá zpráva je, že ne příliš, že vlastně všichni ty, velká většina těch extremistických kandidátů, za kterými povětšinou stál Donald Trump, tak vlastně pohořela a neuspěla. A to vlastně je dobrá zpráva z těchto letošních midterms, průběžných amerických voleb. Už keď si spomínala to politické násilie, Nancy Pelosi zažila teda útok u nej doma. Útočník teda udrel kladivom jej muža do hlavy. Ešte sa z toho teda stále zotavuje. Aký je problém tej agresie a tých útokov? Ale skôr mám takú podotázku, že ako to vlastne podporujú politici, lebo videla som aj niektoré reakcie republikánov, kde si z tohto vážneho útoku robili srandu. Ja som to celkom, priznám sa, že nepochopila. A ona je teda častým terčom republikánskych reklám za milióny dolárov, kde ju označujú za diabla a rôzne iné šialené prívlastky. Tak ako bičujú tieto emócie vlastne práve politici? Tihle, zejména tito, které si zmiňovala, to jsou konkrétní lidé, kolikrát i velmi vysoce postavení republikánští politici, tak tito lidé to posilují a vlastně extremizují hodně. Protože je to vlastně takovým projevem dehumanizace. Ano, Nancy Pelosi je dlouholetá lídrině, po 20 let vedla sněmovnu prakticky. Je to výjimečná lídrině, zatímco se na té republikánské straně vystřídali 4 speakři, 4 předsedové sněmovny za republikány, tak Nancy Pelosi tam byla celou tu dobu. Ona vlastně byla velmi takovou stabilní a efektivní vůdkyní. A ona je samozřejmě tím také velmi nenáviděná v určité části republikánského politického spektra. A to, co předvedli někteří ti republikánští politici v případě jejího manžela, 80-letý pán, starý pán, který byl doma, spal a prostě přišel někdo, kdo chtěl zabít jeho ženu nebo unést jeho ženu, z čehož je ten muž obviněný, tak to vlastně prokázalo takovou určitou dehumanizaci. Vlastně to není člověk. Můžeme si z něj dělat srandu. Vůbec se do něj nemusíme vcítit, jaké to asi tak je a jak asi muselo být jeho ženě, když viděla, že prostě ona pracuje a kvůli její práci, kvůli tomu, co ona reprezentuje, její muž skoro přišel o život nebo byl v ohrožení života. Bylo to i někteří republikánští politici tyto projevy odsoudili a vlastně naznačili svým kolegům, že takhle teda ne. A dokonce někteří se za to i omluvili později. Medzičasom Donald Trump ohlásil už svou tretiu kandidatúru. Aké má podľa teba šance? On má teda za sebou už toľko kaus. Útok na Kapitol, to, že stále opakuje, že tie voľby boli neplatné. Mal doma tajné dokumenty, vyšetrujú to. Ako je možné, že mu vlastne prechádzajú všetky kauzy? A znižuje mu to vôbec nejaké politické šance, alebo naozaj sú jeho voliči imunní voči všetkým kauzám? No, jeho voliči jsou imunní, ale otázka je, kolik jich ještě dneska je. A já jsem to pochopila během těch rozhovorů s republikánskými voliči, ne s těmi, když jsem chodila na jeho politická vystoupení. Tam ti ho milují, ti nikdy nebudou volit nikoho jiného, on vždycky všechno vyhrál, je to nevinný člověk, je to prostě witch hunt, pořádá se na něj hon. Ale když mluvíš s republikánskými voliči standardními i racionálními, tak říkají, pro boha už ne Trump, my už nechceme další 4 roky Trumpa. Uvědomují si, že mu bude 78 let, což je ten samý věk, který byl Joe Bidenovi, za což ho hrozně kritizoval, když vlastně nastoupil do funkce, že to je prostě starý člověk. Na něm je ten mentální decline, ten se šup také znát, je to prostě starý muž, má na to plné právo, ale už by asi neměl teda v tomto věku vést nejsilnější zemi světa. A zároveň s ním je spojena strašně moc drama. A je tady jeden nástupce, nejen jeden, ale je to někdo, kdo vlastně vychází z jeho kořenů, kdo byl jeho takým, jako Donald Trump byl jeho mentorem. A on je všechno, co byl Donald Trump, kromě toho je chytrý, jako ve smyslu vzdělaný a disciplinovaný, to Donald Trump není, a je mladý. A takovýhle lidé vlastně se ukazují, že možná budou mít v té republikánské straně větší budoucnost než Donald Trump, který ale pořád má zhruba 30% té republikánské strany, té voličské základny jistě za sebou. To znamená, to je velký počet, to je velká skupina lidí. Uvidí se, jak to bude ty následující 2 roky.
Já osobně si myslím, že ty další volby nevyhraje, protože vidím právě toho jeho kandidáta, toho Ron DeSantis, to je guvernér tady na Floridě, kde já žiju. Vidím, jak on vlastně s přehledem a nemilosrdně to tady zařídil vlastně tu jedinou červenou vlnu, která se kdy v Americe, tyto volby v Americe stala, tak měl Ron DeSantis na Floridě, kdy on porazil vlastně, on vyhrál v dlouhodobě tradičně demokratických okresech úplně bez mrknutí oka. Takže toto je podle mě republikánská budoucnost. Čímž neříkám, že je to v něčem lepší. On je vlastně sofistikovanější Donald Trump, takže možná nebezpečnější z toho hlediska těch liberálních hodnot, které on prostě neuznává. Hmm. Ty si to vzpomínala, Joe Biden má už 80 rokov a tiež hovoril, že chce znova kandidovat. Tak prečo vidíme vlastně takúto vlnu alebo súboje starých mužov a nevidíme ako keby strany, ktoré by vygenerovali nejakých mladších kandidátov? A teraz, hoci teda si spomínala toho Santisa, tak tá demokratická strana s týmto môže mať skôr problém. Čiže máš preto nejaké vysvetlenie, že 80-tnici chcú znova kandidovať a byť americkými prezidentami? Tak u Donalda Trumpa to vysvětlení je jasné. On strašně měl rád být prezidentem. Jemu to prostě dělalo strašně dobře. Ono to doplňovalo všechny ty jeho vnitřní emocionální nejistoty, které prostě tam má. Tak on byl vlastně uznávaný, respektovaný. On se setkával s těmi státníky. On je strašně na efekt člověk a tohle mu strašně vyhovovalo. To se mu strašně líbilo. To je jeden důvod. Další důvod je, že bude obtížněji prostě dopadnutelný z hlediska těch kriminálních šetření, která se zmínila. V případě Joea Bidena, on teď vyhrál, on vlastně vyhrál prezidentské volby a teď má jeho strana a jeho hodnoty a to, co on prosazuje, to, co on v té straně dělá, tak teď znovu mu ti demokratičtí voliči potvrdili, že je správně, že to vlastně toto chtějí. A on je posílený tím úspěchem nebo relativním minimálním neúspěchem demokratů. A udělá podle mě chybu, pokud si bude myslet, že vyhrává on to, co ty voliče přivedlo do těch voličských místností, volebních místností, tak byly ty témata, nebyl to Joe Biden, nebyly to demokraté, byly to témata, která oni měli potřebu ochránit. Ale prostě ty nemůžeš, když Joe Biden je prezidentem a vlastně poměrně úspěšným, z hlediska toho, co prosadil, tak ty nemůžeš jako ta spolustranička přijít a říct, já tě budu challengeovat, já se proti tobě postavím. Oni čekají na to, až on řekne to konečné rozhodnutí a potom to bude ta volba. A on to konečné rozhodnutí, on řekl, že má v úmyslu kandidovat, že zamýšlí, nikdy neřekl, jako budu kandidovat. A řekl, že on oznámil, že to řekne v lednu. Takže v lednu se dozvíme a v lednu začne ten boj. V lednu se uvidí, že se bude tam zvedat zase Pete Buttigieg podle mě a Gretchen Whitmerová, guvernérka Michiganu, Gavin Newsom, možná prostě pokud Biden nebude kandidovat, tak určitě Gavin Newsom, guvernér Kalifornie, se do toho postaví a uvidíme další. Bude to zajímavé to sledovat. Rozmýšlela jsem nad tím, že keď vlastně Joe Biden začínal a Kamala Harris se stala viceprezidentkou, tak jeden z těch scénářů bol, že teda veď ona by mohla byť ten nástupník, že si ju tam kvázi ako keby vychová, že jej dá šancu, že je to výrazná žena, zaujímavá žena, prvá žena v takejto vysokej pozícii. Tak čo je s ňou? Hoci to boli veľké nádeje, ono to vyzerá, že ju nejako zásadne nevidno, alebo sa mi to zdá? No, nezdá se ti to, ale na druhou stranu to není u těch viceprezidentů nic neobvyklého. Oni jsou vlastně, ona je první viceprezidentka, byly s ní spojené ohromné očekávání právě, protože je první žena barevné barvy pleti a woman of color, ale oni prostě ty viceprezidenti nejsou zase tolik vidět. Ona, víš, jak to funguje, že na ženu má vždycky přísnější měřítka než na muže, to, co prochází muži bez problémů, je považováno za standard, tak u ženy ta za to dostane políček, nebo podívejte se, a zkritizovaná je. Takže to si, myslím si, že část je to prostě nefér hodnocení, že na ní máme vyšší nároky a část je, že skutečně ona vlastně jako tam není vidět za ní nic, jako velká agenda, nic vlastně nějaké téma. Ona dostala na starosti migraci, situaci na hranicích. Nevíme, že by se tam něco jako výrazně změnilo nebo tak. Ale znovu si myslím, že to může být částečně i tím, že prostě nechce Bidenovi líst do zelí, že vlastně působí tak, jako že ho velmi respektuje, uznává ty momenty mezi nimi. Jsou moc hezký, když je třeba zachytí jako kamera neplánovaně nebo tak, tak je vidět, že mezi sebou mají hezký vztah. Ale to, co vlastně
ona je zač a co dokáže a čeho je schopná, tak to se podle mě ukáže až podle toho, jestli Biden řekne, že nekandiduje, a pak uvidíme její plnou sílu. Ovplyvní nějakým způsobem politiku alebo možno aj tu kampaň práve Twitter? Elon Musk teda vrátil na Twitter aj Trumpa, hoci zatiaľ teda Trump netvitoval, ale robí všelijaké zmeny. Ešte nevieme, ako to v tom Twitteri dopadne. Sú prognozy, že môže aj zničiť, ale sú prognozy, že môže byť aj úspešný. Tak ako môže vlastne tá situácia Elona Muska v Twitteri ovplyvniť ešte americké voľby? No, on každopádně udělal to, že lidé, kteří dostali zákaz působit na svých účtech za to, že měli nějaké extremistické projevy, názory, komentáře, naplňovali některé z těch podmínek, které Twitter, etických podmínek, které Twitter měl, tak on je vlastně pustil zpátky všechny. A tím pádem Elon Musk dal prostě otevřel dveře vlastně krajně pravicovým extremistickým zastáncům. Ten Twitter je teď víceméně bez kontroly, nějaké větší výrazné, vyhodil vlastně to kontrolní oddělení a tak. A jako nějaký dopad to mít bude, protože Twitter byla obrovská platforma pro vlastně politicky zaměřené lidi, to znamená novináře, tvůrce politické politiky a to publikum. Na druhou stranu část těch Trumpových voličů stejně odešla za ním někam, kde je prostě on. A jak vidíš u těch demokratických voličů, to prostě zas takový efekt ještě tyto volby nemělo. Je to každopádně, já jsem jako nemyslím si, že to je dobrá změna, nemyslím si, že to jsou dobré změny, které Elon Musk provádí v Twitteru, a myslím si, že to jemu nevadí, protože on je vlastně pravicově konzervativně smýšlející člověk a do toho má jako strašně rád provokuje, takže ještě uvidíme podle mě horší věci, které se chystají s Twitterem. Človek z Európy by mohol mať pocit, keď to tak zbežne sleduje, že vlastne príchodom Joea Bidena a práve aj tým zákazom Donalda Trumpa na sociálnych sieťach sa to v tých Spojených štátoch nejako upokojilo. Je to len zdanie? Je. A toho je dobře důkazem nedávná Trumpova schůzka přes víkend. On měl schůzku s takovým běložským supremacistou, prostě jako vlastně rasistou, antisemitou, který se jmenuje Nick Fuentes. Je to člověk, který vlastně organizoval ten pochod v 2017 Charlottesville, kde zemřela tehdy žena, kde vlastně lidé křičeli, ti jeho fanoušci ultra pravicoví fanoušci křičeli ta hesla, negativní hesla o židovské komunitě, která jsou za hranicí čehokoliv přípustného. A Donald Trump se s ním teď sešel na večeři společně s Kanye Westem, nebo tím hudebníkem, dneska se říká jí, a který byl v minulosti také kritizovaný za velmi silně antisemitské postoje. A na tom je vidět, že on vlastně, Donald Trump, na sebe napojuje tyto extremistické síly a i se svojí váhou své společnosti je bude posilovat a dává jim vlastně platformu. To jenom ukazuje, že to v té společnosti vlastně doutná a že to jenom teďko nebylo v pořádku to říkat, ale když se k tomu postaví lidé, jako je bývalý americký prezident, tak to začíná být více v pořádku to říkat. No to jsem právě chcela povedat, že či vlastně všetko toto, o čem jsme se tu ani spolu rozprávali, právě o tom narastajúcom antisemitizme, extremizme, či to neukazuje, že ten rasismus je vlastně oveľa hlbší problém v Spojených štátoch, který, hoci jsme si mysleli, že se to už posúva, aj práve hnutím Black Lives Matter v skutočnosti je tak hlboko zakorenený, že sme tu poriadnu domácu úlohu, alebo teda Spojené štáty my nie, ešte vlastne úplne neurobili. Já si myslím, že my jsme méně rasistická společnost než je americká společnost. Ve spoustě případech proběhla ten dialog, ale ve spoustě případech ne. A já to vidím znova tady na Floridě, kde je 80% lidí, kteří se tu nenarodili, tady žijí. A žije tady v některých okresech 70% menšina, hispánská menšina lidé, kteří přišli z Jižní Ameriky. A tam je vidět, že oni prostě nejsou součástí té diskuze, antirasové diskuze, a jsou vlastně velmi otevřeně, velmi často velmi
velmi otevřeně rasističtí. A to vůči Afroameričanům. Jo. Přestože oni sami nejsou považovány za bělochy a nejsou bělochy, tak se vlastně cítí nadřazeně vůči Afroameričanům. Kdo tvrdí, že Amerika nemá systematický rasismus ve své společnosti, tak nežil nikdy v Americe a nevyjel za nějakou závoru prostě bohaté části města. Jsou tu chudinské čtvrti, které jsou asociované s černošskou populací. Jako černošský člověk má velmi, černošské dítě má velmi těžkou cestu se z jakéhokoliv této jako nižší společnosti dostat. Chudé společnosti, protože je to systém školství. Ty děti se narodí a už rovnou chodí do špatných škol, protože se ty školy platí z daní té oblasti a ta oblast je chudá. Takže vlastně je to takhle neustále posilováno. A jak si zmínila na začátku, nejvyšší soud nyní rozhoduje o tom, jestli vlastně ponechá tu afirmativní akci, to znamená, jestli vlastně ponechá to, že černoští studenti mají přednost nebo mají jako nižší nároky jsou na ně, aby se právě dostali ze svého prostředí, aby mohli studovat na univerzitách, kam by normálně vlastně nedošli ze svého prostředí, a nejvyšší soud toto chce zrušit a velmi pravděpodobně zruší. Takže se to vlastně ještě více prohloubí to, co už tady velmi nefunguje. Záverečná otázka, Jani, jak by si mohla tipnout, kdo bude americký prezident? Ron DeSantis. Uvidíme, ako to dopadne. Dúfam, že sa budeme dovtedy ešte rozprávať. Rada som ťa videla. Jana Ciglerová, reportérka Českého denníku N. Moc ďakujem za pozvání. Naschledanou. Ahoj. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.